Cena nemovitostí v Česku dále stoupá. Chci žít v zemi, kde budu mít šanci sehnat bydlení. Partneři nemají stejná práva jako manžel. Kde stát nebude strkat nos do toho, koho miluji. Nedostatek učitelů. A kde získám moderní vzdělání. Máte hlas, kterým to můžete změnit. Piráti a Starostové mají spoustu mladých a schopných lidí. Nejvyšší čas vzít si zpět, co patří nám všem. Vraťme zemi budoucnost.